Všechny vás vítám u dnešního videa, ve kterém se budeme bavit o žďáráku od společnosti Snookpack. Nebudu vás dlouho napínat, takže intro. Dneska je to natáčení trošku složitější, jelikož nám poměrně dost fouká, takže občas musím dělat pauzy, aby ten zvuk byl stále kvalitní. Nicméně zpátky k věci. Samozřejmě jdete někde ven na nějaký outdoor, výlet, máte sebou jenom spacák, protože chcete přespat pod čirákem. Nicméně, co čert nechtěl, začne vám pršet, nebo je trošku sichravo, mokrý podloží a tak dál. Máte u sebe spacák, máte u sebe karimatku a měli byste u sebe mít i takovýhle malej doplněk, který vám vlastně všechno usnadní. Samozřejmě ty spacáky jako takový jsou odolný, nicméně nejsou odolný vůči všemu. Jeden z takových velkých minusů, z takových mezer, který oni mají, je právě odolnost vůči dešti, vůči té vlhkosti. Samozřejmě v tomhle případě je dobrý mít u sebe právě žďárák. Tenhle stejný od společnosti Snookpack, označením je Bivy. Nabízí vodní sloupec 5000, díky tomu, že je vyrobený z materiálu Paratex Dry. Zároveň ten materiál, a co je úplně super, je také prodyšnej. Takže se nemusíte bát, že byste se uvnitř toho spacáku pekli, jelikož ten materiál dokáže vypustit až 7,5 litru potu vlastně za 24 hodin. Většinou, když spíte, tak nějaký ten pot vypotíte a ten žďárák právě umožňuje to, aby ten pot vyšel ven a vy byste si ho neschraňovali někde u sebe, což určitě nikdo nechce. V takhle zbaleném stavu je velký 15 cm x 10 cm, samozřejmě když ho rozbalíte, tak je velký 228 na dílku, 85 má v ramenou a 65 má dole vlastně ve spodu. Váží nějakých 300 gramů a myslím si, že to je opravdu velice skvělý malý doplňkový vybavení, který by neměl chybět v žádném batohu, protože když jdete už někde ven, tak takovýhle prostor tam vždycky najdete, abyste si mohli dopřát vlastně ten komfort při tom spánku. Zároveň, když potom zbalíte vlastně ten žďárák, tak díky tomu, že tady je síťovaný dno, tak to bude dejchat, bude vlastně odvádět tu vlhkost ven z toho žďáráku, takže to nikdy nezatuchne, nezačne to plesnivět, zkrátka je to vymyšlený velice dobře. Pojďme si nyní ten žďárák rozdělat, dáme si ho na zem, aby jsme viděli, jak to zhruba vypadá a samozřejmě si řekneme nějaký doplňkový informace. Jdeme na to. Dneska nám sice nepřeje počasí pro natáčení, nicméně určitě nám přeje pro tematické ukázání, vlastně demonstrování tohle z toho žďáráku, jelikož přesně do takových podmínek bych si ho bral, protože nikdy nevíte, kdy začne pršet, je poměrně vlhko, taková vlezlá zima a tak nějak sichravo. Takže vyndáme si žďárák ven, odložíme si na chvilku ten obal vedle sebe a můžeme se do něj podívat. Jak je vidět, ta konstrukce je samozřejmě na první pohled slabá, nicméně se nemusíte bát, jelikož opravdu ten materiál, ten Paratex Dry, je v tomhle případě skvěle využitý. Tak, rozrolovali jsme si v horní části samozřejmě klasický vlez, jako bychom našli u spacáku, protože to slouží na spacáky typu mumie a my si to můžeme takhle roztáhnout. Nejspíš jste si všimnuli, že tenhle vlez je poměrně dost velký. Je to kvůli tomu, že žďárák nemá zip, takže vlastně musíte se dostat do toho žďáráku, do toho spacáku, který je umístěný vevnitř v tom žďáráku, se musíte dostat skrz ten horní otvor. To samozřejmě není žádný problém, jelikož ten otvor je opravdu velký, takže je to velice snadný. Pojďme si roztáhnout ten žďárák, aby jsme se na ně mohli podívat, jak je vlastně velký. Tak a tady nám už krásně leží vlastně před náma takhle rozložený. Ještě mě napadlo, že mám s sebou pár spacáků, takže bych vám mohl vlastně ukázat, jakým způsobem se do toho ten spacák vkládá. To je samozřejmě jednoduchý, je to jako když povlíkáte doma peřiny, jenom to přetáhnete, ale ukázat vám, jak to potom může vypadat dohromady. Vydržte mi tady chvilku. K této demonstraci mi poslouží spacák Tactical 3 od společnosti Snookpack. Je to fakt skvělý spacák, podívejte se na něj, dávám vám nahoru do ička vlastně na něj video, protože už mám hotový. A můžeme ho tam vložit. V tuhle chvíli si vlastně jenom srovnáte vršek, aby vám seděl kraj na kraj, otvor na otvor a v tuhle chvíli si klidně můžete už do spacáku vlízt a užít si vlastně ten komfort při tom spaní, kdy si vůbec nemusíte bát, že by vás jakýkoliv deštíček rozhodil. No tak jo, pojďme si to všechno zase hezky zbalit a vrátíme se zpátky, aby jsme si řekli nějaký doplňující informace. Takže to máme zase zbalený a můžeme se vlastně přesunout k závěru z toho videa. Úplně skvělý doplněk pro turistiku, samozřejmě i pro vojáky, policisty, všechny, kteří potřebují přespávat venku a bojí se, že by je mohl zastihnout déšť, jelikož si nechtějí stavit přístřešek a nemají sebou ani stan. Podívejte se na ten produkt, odkaz na něj vám nechám dole v popisku z toho videa a tím se s vámi vlastně pro dnešek už loučím. Tohle byl žďárák Bivy od společnosti Snookpack na kanále Top Army Shopu. Já moc děkuji za pozornost, mějte se krásně a u dalšího videa se na vás budu těšit. Ahoj!